Je psychol... Ahoj. No ahoj. To snad proto, když jsem ti to neviděl. A jinak jste dělali co dneska? Povalovali se. No to kde jsi se schovala? No nejte vědět. A teď budeš štípaná. Dostaneš. Nedostanu. Jo. To je dobrý. To se rozpláclo, to muselo bolet. Prosím, neluktej mě. Neluktej mě. Tak jo. Jo, nemáte, nebo jste manažerem toho, Vinice? Nikdo? Ne, tak to nejsem já. Tak to nejsem, Ah. abych si pískal, kdybych byl manažerem Vinice, ty jo. Takový peníze, co dostávají lidi na Vinici, to si nevydělá člověk jako já, ty vole, někde ve fabrice ani za 10 let. No, je tady ten Polák. A polská mrtka. Počkám, ty polský. Co prosím? Co jste to řekli? Ty jsi jaká sprostá, člověče. Ne, já tu. No, tu. No a měl jste nějakou paní? Tady ve městě? Ne. Pokládám, třeba i v Jedno tom... jsem... Berte si ty, tak samozřejmě, určitě nejsem panic. Panic? No, toho určitě nejsem. Proč? Bych mu nakopal prdel, byt Jsme tu tebou. byli, Benčo.